Tak Rebeka nám jede boulema, skoro tam není ani vidět. Ale dobrý. A na každý bouli točit. A jeď dál, ještě, jeď dál. Jeď pořád, jeď dál, jeď dál. Jeď dál. Tak Niko už nám brázdí boule. A jeď pořád, jeď dál, ještě dál, jeď furt, pořád jeď, jedeš dobře. Dobrý. Tak, teď nám pojede ještě po opravnou jízdu Rebeka. Tato švindluje, vybírá si malý boule. Pořádně. A jeď dál, jo, Rebeko, jeď furt ještě za Nikoušem. Jeď, nebo jeď.